Den plný her a soutěží má za sebou Ústecký dům dětí a mládeže, který tak oslavil Mezinárodní den země. I letos pro své malé příznivce připravil zábavná stanoviště s tématikou třídění odpadu a kulturní program, v rámci kterého se veřejnosti představily místní hojně navštěvované kroužky. Máme tady různé aktivity právě, které se stavují hlavně k tomu životnímu prostředí, takže věci, které se týkají odpadové problematiky, hrajou si s věcmi, které jsou vlastně našim, jakoby to odpad, že jo, to znamená s petvíčkama, s kartonem od vajíček, že se dá udělat hezká hra pro děti, zkouší si správně třídit odpad, jo, protože málo kdo třeba ví, že karton od vajíček už se třídit nedá, všichni si myslí, že to je papír, už je tolikrát zrecyklovaný a tak podobně. A to jsou takové drobnosti, které se ty děti tady dozví, jak dlouho se rozkládáš kačka, jo? Nikdo by neřekl, že se rozkládá nějakých 70 let a tak podobně. Takže spíš takovýhle, no a pak tady jsou i aktivity pro nejmenší, aby si zaskákali v pytlích, aby si zaházeli petláhví do koše a tak podobně, prostě takový ty dovednostní házedla a tak. Máme tu vystoupení aerobik týmu, tanečních souborů, mažoretek, takže se i jako Dům dětí prezentujeme. Přece jenom je dobře, když ty děti, které dneska přišly na návštěvu a podívat se na Den země, třeba ta aktivita zaujímá a pak začnou chodit i k nám do domu dětí. Velmi populární bylo stanoviště, v rámci kterého si děti mohly vyzkoušet třídění odpadu na čas. Kdo se rozhodl otestovat své znalosti, dozvěděl se i mnoho zajímavého. Třeba se tady učíme, že kapesník posmrkaný není papír, že to je směsný odpad, ale ten tady teda nemáme. A nebo že zrecyklovaný, mnohokrát zrecyklovaný papír už se nedává do papíru a už se vyhazuje normálně do směsného taky. Ještě baterky teda to máme, ty se taky nedávají do ničeho z toho, co tady máme. Máme tady teda nápojový kartony, papír, plast a sklo. Den země Ústeckého domu dětí a mládeže byl letos poprvé mezinárodní. Zúčastnili se ho totiž i děti z Německa v rámci českosaského projektu Země klimatu. Ústecký dům dětí a mládeže je do něj zapojen od 1. dubna. Společné odpoledne vyvrcholilo tradičním opékáním buřtů.